Hezký dobrý večer, přátelé. Tak určitě mi dáte za pravdu, že člověk, když něco moc chce a moc potom touží a dělá pro to maximum, tak se mu to nakonec povede. A takhle to platí i v lásce. Aleš napsal svůj příběh a pojďme si o něm povídat. Aleš, hezký večer. Ahoj. Tak když tykat, tak tykat. Nevadí. Tak dobře. Ne, mně to nevadí. Když ti to pomůže, tak jo. Bude to asi lepší. Člověk nebude mít takový nervy? Tak. Dobrá. Tak Aleši, já jsem říkal, že jsi napsal svůj příběh a když chlap napíše svůj příběh, tak je to vždycky zvláštní, co k tomu vede, alespoň pro mě. Protože ženy ve většině případů přiznají, ať už dřív nebo později, že se o tom bavili s kamarádkama, že kamarádky doporučili a kamarádky řekly, já napiš do televize. A takhle se tady ocitnou jejich příběhy, ale v případě mužů to je většinou tak, že rozhodne on sám za sebe, za svoji hlavu. Tak když si neví rady. A ty si nevíš rady? No, tak v určitých věcech asi ne, ale hlavně třeba jsou ženský problémy nebo věci, kterým asi chlap asi neví rady nebo nepomůže. Jasně. Asi nějak sám. Musí někoho vyhledat nebo zjistit třeba, to je jak pravda. To vlastně je. To je pravda. Je fakt ten, že člověk, a já jsem mluvil na začátku o lásce, tak člověk, když se zamiluje, tak pro toho druhýho dělá maximum. A na začátku vždycky je to tak, a to si troufám říct sám za sebe, že člověk se aj malinko přetvařuje, vlastně dělá víc kompromisů, než by dělal za normálních okolností, třeba po 5 letech toho vztahu a tak dál. Zkrátka chce se víc zalíbit. Tak já jsem teď mám čerstvý dvouletý vztah s tím, že 2 roky jsme jako ve společné domácnosti s partnerkou. Mluvíme o Iloně. Tak, o Ilonce, ano, ano. Ale prostě ona má dcerku z předešlýho vztahu, s kterou já mám teda výborný vztah. Mm-hmm. Sedíme si, povídáme si, povídali jsme si dřív. A je to už 15 teďka, že jo? Takže už, puberty. Vlastně, pravda. A je to takový jako skvělý, jako první jako vlastní dcerku. Bylo to fajn všechno. A prosím tě, než se dostaneme vůbec k tomu, o čem budeme mluvit, ty sám si s Ilonou mluvil o tom, že byste měli spolu ještě děti, nebo plánujete, nebo tomu necháváte volný průběh? Já bych asi chtěl jako svoje děti, ne? Přece jako každý chlap bych chtěl. Já nevím. Děti, nebo já určitě teda. Tak to je super. Tak doufám, že třeba do budoucna. By to klaplo. Doufám. Tak a teď se dostanu k tomu, co jsi vlastně popisoval, protože vztah s Ilonou, ten je dobrý, ale je tam háček v tom, ty jsi říkal, že s malou Jitkou, budu říkat malou, i když teda je jí 15, takže s ní máš dobrý vztah a přesto všechno teďka se stala taková situace, kdy malá Jitka už nechodí k vám domů, tak. Malá Jitka je u svého biologického otce a u jeho partnerky, když to takhle zjednoduším. Ano. Ale navíc si říkal, že Jitka je jiná. Jiná, no, jiná. Tak já jsem původně jsem to teda myslel, že to je třeba puberta, jako každého dítěte nebo dospívajícího, ale teď tak nějak myslím, že je to asi něčem jiným, no, ale furt se nějak nemůžu nějak jako dopídit. Ilona ti nechce říct, jako co se děje? Mlží. A jak mlží? To tak jako nechce, vyhybaví odpovědi, furt to... Ona to háže na tu pubertu a že to je takový ty holčičí a si třeba myslím, že to může být třeba láska nějaká nešťastná. A proto nechce chodit do moje rady u táty? Tak když vím, že mezi náma ten vztah byl dobrý, tak buď to musí být v partnerce, anebo prostě třeba jí u tatníka v tuhletu chvíli líp asi, no, nebo... Jasně, nemusí se svěřovat třeba. Tak. Třeba na ní táta tolik netlačí. A já bych to prostě chtěl zjistit a furt se to nějak... Nedaří, prostě nejde to, no. Mě překvapuje milé teda to, že ti Jitka chybí vlastně, že určitě. Že si bral Ilonu i s její dcerou a vzal si je zodpovědně. Tak přece, proto jsem si je bral, bral jsem si je obě dvě. Beru ji jako vlastní, doufám, že budu mít i vlastní, ale byl bych rád, aby se to zase vrátilo do těch starých kolejí, jak to bylo. A bylo by to fajn. Fajn. Já ještě musím vysvětlit a ne ani tak tobě, jako spíš divákům, že Jitka... Když se narodila, tak má určité problémy, motorické problémy, protože její polovina těla vlastně nefunguje tak, jak by měla. Přesto všechno je to báječná holka, jak ty říkáš, je veselá. Já když jsem viděl fotky, tak prostě je to myslím si, taková holka do nepohody, že se s ničím nepáře. No, takhle, ale umí být i naladová. Jako. To je zase ta druhá věc, ale to bych přičítal možná i té pubertě.
A tady ten zdravotní handicap, který je vlastně vidět i vizuálně, protože ona na jednu stranu vlastně trošku dopadá na nohu a ruku má vlastně takovou, to si popisoval, že je slabší. Tak, prostě tak. Celá ta jedna strana je prostě slabší. Tak to dohání těma jinýma věcma, který prostě dokáže kolem sebe šířit dobrou náladu, pokud je v pohodě a takový ten temperament a tak dále. Je to fajn, když to funguje. Ty jsi vstoupil do vztahu s ženou, která ti byla nucena samozřejmě říct to, jak funguje její dcera, ještě než jsi viděl. A ty se z toho nezalekl, jak to? Proč? Tak jsme lidi, ne? Každý jsme nějaký přece. A mě spíš třeba mrzí to, že se chci stavit do té role toho náhradního otce a jsem jako vyšouknutý ze hry, že mi víceméně do toho nic není, že je to věc mojí přítelkyně a jejího tatínka nebo bývalého partnera, že to řeší jako spolu. Prostě, a já jsem takový jako ústraní a čekám, co vlastně z toho vyplyne. A když se ozvu, tak je to špatně. Uh-huh. A právě jsem utnutý třeba tím, že je to puberta, že to není moje věc, protože nejsem právě biologický otec, takže jasně. Je to takový pro mě o něco složitější, ale furt to se zatím půjdu, dokud to nebude. A proto si to vzal do svých rukou a sedíš dneska tady. Přesně tak. No a teď se dostávám k tomu, že samozřejmě za chvíli přijde Ilona, což je logický, bez ní by to nešlo. Ilona není ale úplně nadšená, že její partner, o kterém si myslela, že už ji ničím nepřekvapí, protože o tobě mluví vlastně hezky, tak na druhé straně si ji překvapil tím, že si ji dotlačil do televize, že tady chceš rozebírat. A teď pozor, řeknu tu větu. Její soukromý život a život její dcery, bez toho aniž by se zeptal. To je právě ta otázka, jak to všechno vlastně dopadne. Buď se to vyřeší, anebo se to nevyřeší. Buď se na to při starých kolejích. Já jsem to udělal z toho důvodu, proto jsme tady, abych z toho dopátil. A doufám, že tohle je impuls k tomu, aby jsme se to konečně šli s kartama na stůl, protože... Abyste po těch věcech prostě mluvili vlastně, tak, jak jsou. Když vztah, tak komplet se vším všude. By to bylo upřímný, žádný lži, žádný zatajování. Souhlasím. Ty jsi se viděl někdy s bývalým partnerem Ilony? Ač nerad, tak viděl. Pořád je to takový sok pro mě, nebo pro mě je to... Nevím, jako chlap, z pohledu chlapa je to prostě sok, pořád. Tak, takže, každopádně je to biologický tatínek malé Jitky. Musím ho respektovat. Takže je to něco jakože navíc, jako tak. Když to vezmu, je tam to jiný plus. Tak teď jak spolu řeší právě tu malou ty problémy mezi, jaký má. A já jsem z toho, tak jsem takovej z toho nesvůj, bojím se, mám nějakou nedůvěru. Jsem žárlivý, samozřejmě, jako každý chlap. Ženy jsou taky žárlivý, uklidním tě. Jo. Někdy víc jak chlapy. Fakt. Dobře. No, uvidíme, jestli žádlí taky Ilona, nebo nežádlí, nebo je jí to jedno. Já budu chtít po ní pár odpovědí na otázky, které mě zajímají, ale samozřejmě Ilona přijde hlavně kvůli tomu, aby jste spolu mluvili vy dva. To znamená, ptej se jí, když to budeš takhle cítit. No, já jsem spíš doufal, že... Že se jí budu ptát já. Tak, a že to, když to nechce říct mě, takže to... Jasně, to je to alibi, tomu rozumím. Tak. To chce taky každý chlap teda po mně, jakože jako já mám být ten prostředník pro to, aby jim se ten život vlastně tak nějak jako ukázal v dobrém světle. No tak dobře, já se o to budu snažit, už možná proto, že jsme se začali tykat, tak máš trošku jako plus, ale nic slibovat nebudu. Dobře. Nic slibovat nebudu. Fajn. Ilono, prosím. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ilonko, já mám takovou, řekl bych, nůši otázek na vás, který se vztahují k dřívěšku, k vašemu prvnímu partnerovi, tatínkovi Jitky, ale který se vztahují samozřejmě i tady k tomu mladému pánovi, Kalešovi. Jste ráda, že jste si ho našla, že jo? Určitě. Člověk aspoň není sám. Přesně tak. Jaký je Aleš? No, snovej. Snovej. Tak když je snovej, znamená to, že jste zamilovaná? Fakt? Ano. Přála jsem si ho a vyplatilo se to. A je lepší než váš první partner, než tatínek Jitky? Teďka myslím jako povahově, jako chlap. No, tak možná až moc starostlivý. A to je dobře přece, ne? No, do nějakých věcí by tak trošku nemusel zasahovat. Do jakých?
No... No řekněte mi to. Do jakých? Do věcí, které se vlastně týkají mě a bejvalýho ex-manžela a dcery mojí. Takže jinými slovy, vy mi chcete říct, mám novýho přítele, který s náma sdílí domácnost, nějaký ten pátek samozřejmě spolu vychovával vaši dceru, než odešla ke svému biologickému otci, k čemu se dostanu, ale nemá právo do těch věcí mluvit? No tak samozřejmě měl by se trošku zajímat, ale ne až... A co je troška, co je moc? To je přesně ono, o čem já mluvím. To prostě... O tom jsem mluvil tady. Hele, já to teďka zjednoduším. Máte doma chlapa. Ten chlap s váma platí nájem, chodí na nákupy, všechno děláte na půl. Protože vy taky pracujete, on taky pracuje. Když byla Jitka ještě normálně doma a všichni jste spolu komunikovali normálně, tak oni dva si spolu hrávali, on jí pomáhal se školou. Vy víte, že chodí do jiné školy, do speciálky, ale přesto všechno ona je snaživá a je fakt, je šikovná. Dokonce teda, jako musím říct, funguje na sociálních sítích Jitka úplně bezvadně, na to, že je 15 a nemá tam co dělat. Teda možná teďka jenom krátce, ale rozhodně ne před rokem. Ale to je jedno, to se jí všechno jako daří. A je fajn. Dokonce i s tím svým handicapem ona funguje naprosto normálně. Ona se neskrývá, ona se necítí žádná méněcenná, takže má u mě milion bodů. A ten chlap, kterýho jste si našla, ten se s tím ztotožnil, ten ji bere takovou, jaká je, jsou kamarádi, rozumí si, vy spolu máte spousty fotek na sociálních sítích, ona se s váma vlastně docela chlubila, teda teď už se s váma nechlubí. Tak a já se jenom ptám, jako... Co se děje? Co se stalo? Jako, co je? Vy to přičítáte sice pubertě, to vím, tady tu odpověď znám. Ale to přece není puberta, nebo je to puberta, nebo co jste jí udělala, nebo co se stalo u vás doma, nebo já nevím, já se ptám. No, tak... Já nevím, jsou určitý chvíle, vlastně období, kdy vlastně ta holka spíš tíhne k tomu chlapovi, k tomu... Ona má chlapa, ale doma. Já vím, vy teďka myslíte biologickýho otce. Otce, k otci. A řeší určitý životní situace, který prostě ta ženská zase to vidí jinak. Chce vidět. Já vím, ale Ilonko, já bych toto všechno pochopil, ale přesto všechno. Teď se vrátím jenom, a já si myslím, že Aleš nelhal. Od začátku, kdy se seznámil s malou Jitkou, já budu říkat malou, byť ona je docela velká, ona je po vás vlastně, tak s velkou Jitkou, 15-letou, tak byli kamarádi. Ona ho vzala, ona ho brala jako vašeho partnera, jako bere ho jako náhradního tátu vlastně. Mají spolu prostě hezký vztah. Je to vidět i na těch videích a to se prostě zkreslit nedá. A teď mi jenom řekněte, za tátou jezdila na návštěvu, táta už má nějakou známost, zase nějaký ten pátek, protože vy jste spolu rozvedení 13 let, to je strašně dlouhá doba. To je prostě minulost. A 6 let už má tu novou paní, že jo, jestli se nepletu, tak nějak. Nebo... Přesně tak. No, takže vlastně Jitka mezi váma tak nějak jako fungovala normálně. A já to chci teďka pochopit jako naprosto cizí člověk. Fungovala normálně a teď najednou střih, a ona nechce jít k vám domů, k vám dvěma domů. A vám je to jedno a mu to není jedno, tak já se ptám, proč? No i mě by to docela zajímalo, co zatím vězí, ale... A tak proč se jí nezeptáte, nebo někoho se nezeptáte, manžela se nezeptáte, bývalý? Ale jsou určitý období prostě v tom vývoji, že ta holka se spíš svěří tomu tátovi, než tý mámě. S tím souhlasím. Ale proč vy hubujete Alešovi, že on se o ty věci zajímá, že mu to není jedno? To nechápu. Protože se ptám třeba asi obden. Nebo co dva dny se ptám, co se děje, co je zatím. Nebo... Jako, že prudíš. Já mám pak třeba pocit sám, že jsem třeba udělal já někdy tu chybu v tom, že... Protože... Jo, tak počkej, tak to je ten problém. Takže taky. Ty máš pocit, že jsi udělal chybu a že malá Jitka nechce chodit kvůli tobě domů. Z části určitě. A třeba mi to
nechce říct, protože se bojí toho, že by bylo kvůli tomu nějaký halo, nebo... Jako, že by si mám spoustu myšlenek, spoustu verzí v hlavě. No tak mi řekni nějaký verze, tak jako dobře, tak... Jak jsem říkal, může to být nějaká nešťastná láska, může to být nějaká skrytá nenávist ke svým mámě, může to být třeba, že její tatínek teďkom se snaží a dává jí třeba víc než já, nebo... Možná třeba jsem udělal já něco nevědomky špatně vůči ní, nevím. A ptám se a nedostávám žádné odpovědi. Furt je to takový okrajový, furt mlžení, furt nestarej se, nic do toho není, ale já bych řekl, že teď s ním mám lepší vztah než její vlastní otec, tak proč by neměla jít za mnou, než spíš za ním? Proč by to měli řešit spolu, když já tomu jsem... Tomu právě ten... jako nerozumím, protože s tebou byla doma vlastně, nebo s váma dvěma byla doma normálně. A za tátou chodila a já říkám, jezdila za ním na návštěvě, ale vy to víte, Ilono, sama, a myslím si, že Aleš tady v tomto nelhal, když to říkal. Ty jsi psal, že když to bylo někdy jednou za měsíc, tak to sotva bylo, ale někdy to ani nebylo jednou za měsíc. Tak muselo se fakt něco tak se asi něco muselo markantního stát, že prostě se to takhle rozbouralo celý, jako rozpadlo se to z jeden na den. Jako, a... Já se teda přiznám, že my jsme se o tom bavili s kolegy a jak máme to holčičí, tu holčičí část kolegyň, tak ty říkali, že je docela možný, že jste dávali najevo, a to jsem se právě ptal, jestli chceš další dítě, jestli nechcete zase dítě, jestli prostě se nebude cítit Jitka být odstrčená, že se vám narodí miminko, jestli jste o tom moc nemluvili. To bylo první, co napadlo holkám. Já se ptám, bavili jste se o dalším dítěti před Jitkou? Já si nemyslím, že jsme se přímo bavili, asi jako padlo to mezi řečí, asi, že bych třeba, a já bych třeba chtěl určitě prcka, a myslím, že jsme se o tom bavili snad jednou, dvakrát, takhle všichni pohromadě. A co na to říká Jitka? Tak jako neutrálně, netvářila se ani proti, ani pro, těžko říct, jako člověk ji do hlavy nevidí, takže... Rozumím, já se ptám jenom teďka z toho důvodu, že my, když to potom řešíme s psychologi a bavíme se o tom, tak... Samozřejmě odborník to pojmenuje ty věci trošku jinak a říkali, že najednou se u ní mohl dostavit takový nějaký pocit méněcenosti. To, čím ona celou dobu netrpí, tak se bojí, že bude najednou prostě dána na vedlejší kolej, že se budete věnovat miminku, že ona vás už nebude zajímat a proto hledá útočiště u tatínka. Ale to je přece budoucno, tak proč by se stěhovala a odcházela by teď? Já to prostě nerozumím tomu a furt jako nic. Už je to další dobu. A... Bavila jste se se svým mužem o tom, proč je u něj najednou Jitka? No, tak já s ním nějak jako moc nekomunikuju. Brala jsem to tak, že prostě... Chce, tak tam je. Takže... No, já to jenom říkám z toho důvodu, že přesně toto on říkal, že jako jste o tom nějak nediskutovali, že prostě Jitka k němu přišla, že řekla, že chce bydlet teďka u tatínka a u jeho přítelkyně a prej vám to vůbec jako nevadilo? Tak já jsem jako tolerantní, takže... No, tolerantní. Ilono, nezlobte se na mě, je to vaše dcera. Ta dcera vám byla svěřena do péče. Vy víte, že nedošlo moc k dohodě k tomu, že... by tatínek měl ze začátku nějaký velký zájem. On se vlastně nezajímal. Pojmenovávejme to normálně. A ještě když jste se seznámila s Alešem, a já to teďka řeknu natvrdo, tak Jitka za svým tátou nejezdila vůbec. Proto se na to ptám. Já to malinko navlíkám jako naviják, ale já čekám, co mi řeknete vy. Ale vy přece musíte cítit, že to je nestandardní a že to, co Aleš popsal, že najednou zmizí 15-letá holka z domácnosti, a vám je to, promiňte mi to, jedno, tak mu to prostě jedno není, protože si na ní zvykl, protože jí má rád. Myslí si, že ona má ráda jeho. Tak někde je nějaký problém. A já se přiznám, my jsme pro ten problém šli dál a my jsme byli za vaším bývalým mužem. A my jsme si ho pozvali. Karle. Já vás zdravím. Vás taky. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Zcela úmyslně jsme vás to nechávali poslouchat, abyste byl v obraze, co se děje. Já si myslím, že jsem neřekl nic, co by bylo netaktní a co by nebyla pravda. Část toho vím od Aleše, část vím od vaší ženy, část vím od vaší partnerky, něco vím od vás. Něco jedna paní povídala. Vy, když jste se rozváděli, tak vlastně ten důvod rozvodu byl jaký? Já jsem se na to zatím neptal. Proč jste se rozvedli vůbec?
prostě nám to neklapalo, to byl jeden důvod. Ale malá měla 2 roky. Samozřejmě. Ale kvůli dítěti přeci ten vztah, když neklape, tak ten vztah prostě nebudete dál v něm pokračovat. Já s váma souhlasím, já nemám rád vztahy, které se udržují v úvozovkách jenom, jak mnozí říkají, kvůli dětem a počkáme, až děti budou dospělé. Já si myslím, že ty děti to nesou daleko hůř, než když se to rozpadne rovnou. A hlavně, když si vůbec nerozumíte, vůbec ničem a... Hádáte se. Tak, to bylo na denním pořádku. Rozumím. A potom je bod B. Vlastně vy jste se rozvedli a vy jste o malou Jíťu nějak zájem neprojevoval. To máte pravdu. A bylo to proto, že měla handicap nebo má ne, handicap? Ne, to určitě ne. To kvůli tomu vůbec. Prostě jste nechtěl? To prostě nějak to vyplynulo. A jelikož bychom se vlastně s ex-manželkou museli vidět, aha, takže jakoby ten vztah nebyl dobrý. Takže... Rozumím. No a já to teďka teda řeknu doslova do písmena, jaký to je, když se vám najednou do toho života začne vkrádat už slečna v pubertě a vy jste ji sice párkrát viděl, ale bylo to takový to, jako ano, zajdeme si na zmrzlinu a zajdeme si do zoologické zahrady, víte sám, ale nebyly to žádné návštěvy na dlouhé víkendy a podobně. Najednou se tam objeví 15-letá holčička a řekne tatínku, nebo já nevím, jak to řekla, ale prostě tatínku, já bych tady chtěla bydlet. No, tak já jsem... Vůbec jsem se nerozmýšlel a říkám, žádný problém, nastěhuj se. Co na to říkala Sofie, vaše přítelkyně? Ta to vzala úplně stejně jako já. No a teď mi dovolte, abych začal lípat do vašich životů. Vy tenkrát, když jste se vlastně vzali, vy jste byli poměrně mladí. Tak. Respektive Ilona byla teda dost mladá. A vy jste si plánovali už rodinu? To byl plán? Nebo... Protože Ilona mi o tom nic nechtěla říct. Jako plán to nebyl, mluvili jsme o tom, tam byl jiný problém. Ona prostě je taková, se svou sestrou celý život soutěžili o něčem a jestli ta bude v něčem lepší, ta bude v něčem horší. A její sestra otěhotněla. A teď je mladší vaše sestra? Tak. Ne? Počkejte, jestli tomu dobře rozumím. Otěhotněla sestra, tak... Otěhotněla sestra. Ilona potřebovala otěhotně taky. Tak, přesně tak, jak jste řekl. Aby jí dohnala. Ilono, to je pravda? No, tak... Tak je. Je. A prostě momentálně v tu dobu přesto nejel vlak, musí mít to dítě, protože ho má sestra, já ho chci taky. A to se podařilo rovnou, nebo? No... Ano i ne. Tak počkejte to. Ono jakoby těhotná byla, ale přišla. Jako potratila. Ano, potratila. To je mi líto. Tak to jsou věci, které nepřidají, zvlášť když se člověk snaží a chce. A... No. A potom už se podařilo. Nebo... A pak se to opakovalo. Takže potratila znova. A pak ještě jednou. Počkejte, ale tak co potom říkali lékaři? To už asi do toho vstoupili lékaři, ne? Ilono, tady do těch věcí. Protože v takových situacích, já nevím, já to znám teda jenom z internetu a promiňte, že se o tom bavím, ale myslím si, že pro Aleše v neposlední řadě je to důležitá součást toho vašeho života. Protože lékaři potom řeknou, že by měl člověk si dát nějaký odstup. A jestli teďka mluvím o tom, že vy dva jste spolu byli 2 roky, tak matematika je lehká. Jitka musela přijít na svět bezprostředně někdy po těch událostech, o kterých vy teďka mluvíte. Přišla, no. Prostě v tu chvíli se nějakým způsobem v hlavě zabejčila. Musí mít to dítě a přesto nejde vlak. I když to lékaři nedoporučili. I když to lékaři nedoporučili. Je to pravda, že to nedoporučili? Ne. Nedoporučovali. Doporučovali si dát nějakou pauzu, ale tak... A proč jste to nerespektovala kvůli sobě? No, protože je úplně... No.
Nevím, no. A potom se narodila Jitka a dokážu si to představit. Vy jste zjistili, jak na tom je a začala doba výčitek, je to tak? To nebyly výčitky, to bylo na denním pořádku, to prostě italské manželství. To mi je líto. A toto všechno ví Sofie. Ví. Řekl jste jí to. Dobře. Sofie to ví, a Aleš to neví. Teda teď už ví. To je... Mě stačím koukat. No. Prostě to vůbec říkal. Ale tak protože lidi, když se mají rádi, tak si říkají všechny věci, které jsou ve spojitosti s životem toho druhého přece. Ať je to hezký, ať je to špatný, to k tomu prostě Ilono patří. A vy spolu taky nejste už krátce. Sice váš muž je ze Sofie díl, ale já si myslím, že Aleš má taky právo vědět. Jak asi nemám, jak je vědět. Evidentně pořád. A teď nemluvím o tom, že jako Aleš by chtěl svoje dítě. Tak samozřejmě, až by nastal čas, tak bys to dozvěděl. Ale že? Není to pozdě? Až by nastal čas. Kdyby nastal čas, až byste byla těhotná? No. Prosím. Volnej průběh, prostě nechat tomu. Proto jste sem nechtěla přijít, rozumím tomu. No. Ale to furt nevysvětluje tu věc, proč přišlo tohle, proč se odstěhovala, proč s náma nekomunikuje, nezavolá, nenapíše. To je prostě pravda, ale... Neřeší tohleto. Já vím, Aleši, neřeší, ale oni ty příběhy souvisí s tou pravdou. A já se teďka bavím o tom, vy jste se Sofií uvažovali o rodině nebo neuvažovali? O tom, že budete mít spolu dítě? Nebo... Uvažovali. A? No, pracujem na tom. Dobře. Takže se tomu prostě nebrání. Ne, nebrání. Já si pořád říkám, jestli Jitka se někde nestratila v nějakým čase pojmů a vyprávění a situací, který... Ale že teďka to řeknu možná hloupě, ale když je člověk malý, když je to dítě, tak neuvažuje o věcech dospělých anebo trošku zkresleně, ale když se potom dostává do puberty a začne právě brouzdat na tom internetu a začne listovat různýma časopisema, tak si začne dávat otázky a tam na něho vykoukne, že tam se děti mají takhle a tam se má dítě takhle a tamhle se má zase jinak a maminka s tatínkem se rozvedli. Těch příběhů je tolik na tom internetu, že to dítě si něco vezme za svý a myslí si, že něco třeba dělá špatně ona sama, já nevím. Na každý pád my jsme si sem pozvali ještě tu čtvrtou, která, ať se vám to líbí nebo ne, do té vaší rodiny vlastně patří. Patří Kitce a je to vaše partnerka. My jsme jí prosili, aby vám to neřekla, že sem přijde. Já vím, že jste se potkali dneska už tady na chodbě u studia, takže už víte, že tady je. Už vím. A byl jste nazlobený, že tady je. Trošku, no. Tak za to můžeme my. Sofie, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Já vím, že probírat tady ve studiu takové ty soukromé věci, jako jestli chcete miminko nebo nechcete miminko, to je věc, která se zdá být třeba zbytečná, ale ona není zbytečná pro to povídání, protože přece jenom se vždycky snažíme pomoci tomu, který se na nás obrátil, a v tomto případě je to Aleš. Mm-hmm. Říkám to na rovinu a je to z toho důvodu, že při Aleše se snažíme pochopit to, co se děje s Jitkou, a vás tady máme jako takový bombónek, bych řekl, protože vy jste spolu opravdu vlastně relativně už dlouho, že vy spolu chodíte vlastně, já nevím, 8 let nebo kolik, a 6 let jste spolu, že jo? No, tak nějak to je. Ano. To už je fakt dlouhá doba, jako 6 let, co spolu vlastně žijete, tak, abych to řekl přesně. Na rozdíl od Ilony a Aleše. A jak vy jste komunikovala vlastně s Karlem o jeho dceři, o které jste teda věděla, ale zároveň k vám tenkrát vůbec nechodila? No, bylo to takové zajímavé. Chtěla jsem ji poznat. Vždycky vlastně
věděla jsem o tom, co takhle to. No a jako jaká je, no, o tom se bavíme. Potom vlastně, když k nám začala tak jako chodit a to, tak jsme si udělali takový blížší vztah teda, ale potom si začala stěžovat, nevím, jestli se zmínila mamince, že vlastně by chtěla kluka, začali jsme se tak bavit. A aha, takový ty holčičí věci jako. Jo, no. A tak jsem tak jako na rovinu řekla, že prostě je to maminčina chyba, že třikrát potratila, věděla, že nemůže jako otěhotnět, že má prostě počkat, že teda to, tak byla taková jako zklamaná. Tak jak to, že ona to ví a já to nevím? Takže jsem rozdíl. O všem mluvíme. O všem mluvíte, to, aha. To proč my nemluvíme teda potom v tom případě? Že nikdy nemluvila. Pak jsem mluvila, ale úplně jiným smyslem, jako jiným směrem, než jsem já potřeboval. Promiňte, ono, nebo jsem se ono Ilono, hodně usměv jako nám tady nepomůže. Proč ono to hodně začalo i tím, že protože jsme se bavili s Karlem, že vlastně bychom chtěli dítě, ale taky jsme měli strach, jestli to, takže vlastně jsme zjistili potom, že je na vině Ilona, ne jako to, takže a já ji mám ráda. Všechno, tak nějak jsme si o všem promluvili, no. Takže když udělám malou rekapitulaci, tak je to tak, že prostě 15letá holka a navazuju na to, co prostě běží za život kolem ní, si řekne, že už má právo na lásku, ale uvědomuje si, že je vlastně jiná a má s tím problém. Svěří se vám, že by si chtěla najít kluka, ale protože vypadá tak, jak vypadá, takže jí žádný kluk nechce. A vy jste jí řekla to, co vám řekl Karel ze života svého a její maminky. Že ona má taky právo to vědět, no. Jako byla to sice pro něho rána, takhle asi možná proto teď nechce komunikovat. Jsi mrcha, Teo, proč jsi to říkala? Proč by měla a tak taky mrcha? Má právo to vědět, ne snad. No, ty tady mluvíš už je o tom, 15. Jak se staráš o svoje dítě, jak jsi si staral. Do teďka ses nestaral, nejevil zájem. Najednou jste všichni úplně úžasní rodiče. A já jsem jediný, který neví vlastně. Nebo teď už vlastně ví, děkuju. Prostě tak vyplynulo. Ale dozvím se to úplně z jiné strany, než bych chtěl. To je smutný příběh. Já vím, ale neměla by toto slyšet vaše dcera od vás dvou, a nebo neměla by Ilono, ale teďka nezlobte se, neměla by o tom mluvit s dcerou vlastní maminka? Neměla by jí říct, jak ty věci v životě fungují, co všechno se stalo, nestalo, jak se to stalo, proč se to stalo? Tam je ještě otázka, jestli 15 let je úplně ta ideální hranice takové věci vůbec vysvětlovat, ale zase na druhé straně chápu, že když přijde už s poznáním, že by chtěla milovat, tak prostě je to asi ten nejzaší okamžik, nevím, na toto nejsem ani chytrej, ani vzdělaný, nevím. Rozumíte ale, že jste vzala Sofie do rukou vlastně život holčičky, která má teďka v hlavě zmatek? No, je mně to jasný, ale říkala jsem si zas, když maminka jí to prostě nebyla schopná říct a už se zajímá jako o kluky, ona takhle vnímá, takže ona tak jako... Já tomu rozumím, tak myslím jako si, že je jí 15 a hormony se bouří prostě v těle každého člověka, každého puberťáka, když to řeknu takhle, ať je to kluk, ať je to holka, ať je zdravý nebo ať je méně zdravý. Já si myslím totiž, že matka by jí to ani nikdy neřekla. A lepší, když se to dozví takhle od nás, nebo mě od někoho z rodiny, než... Co ty víš, kdyby já bych jí to řekla nebo neřekla? Když to neřekneš svému partnerovi, proč bys to říkala dceři? Jo. Ale tomu nerozumím, Ilono, a to se musím teďka zastat jak Karla, tak Sofie. Jako, víte, co je zvláštní? Jako dobře, můžete jako maminka přemýšlet o tom, jak to říct vlastní dceři, kdy jí to říct a tak dále. Na to existují ale poradny a mohla jste se poradit a navíc víte, že s Jitkou jste u lékařů strávila dostatek času na to, abyste byla na některé věci připravená. To se omlouvám, ale tak to prostě je. Ale já tady postrádám logiku v tom, proč to neví Aleš.
To bych taky nerozuměl. Tomu, to tomu fakt proč jako to neví každý druhý kolem mě, jenom já. Jste se bála, že uteče, nebo já nevím. Taky. Tak teď nám utekla, no, díky tomu, že ty... Ne, já jsem teďka myslel, že utečete vy. Jo, já bych utekl. Ne, proč? Já jsem si přece dostal, jednou jsem si je vzal s tím, že je miluju a že se o ně budu starat, tak je přece úplně jedno, ať vím cokoliv, již. S tím můžu něco dělat a můžu být nějak napomocen, tak proč bych víš, ale to říkáš ty, ale spousta jiných chlapů by opravdu vzala nohy na ramena. Já to nechci teďka paušalizovat, ale prostě oni by vzali nohy na ramena už ve chvíli. To byl jeden z důvodů, proč jsem od tebe odešel. No a pak hlavně, že jsi říkal, že to postižení nebylo důvodem toho, já že jsme se rozešli. Já nemluvím o postižení, já mluvím o tom, že ty vůbec nekomunikuješ. Ty prostě nic neřekneš na rovinu. A čero, tak musím dát za pravdu. Ta komunikace vázne, anebo když už jsou nějaké odpovědi, tak všechno strašně okolo, úplně pokrajově, tak. Ty máš pořád v hlavě soupeři se svou sestrou, nic jiného. Ty bys hlavně měla začít navazovat vztah se svou dcerou. Jako já vím, řekla jsem jí to, ale... Ty jsi tomu taky ale... pomohla tím, že si to takhle vyzradila. Nepomohla, ale ta matka by se k ničemu nikdy neměla. To je to. Stejně by se to jednou dozvěděla, tak i tak. Jestli dneska nebo zítra, to si myslím, že je nepodstatná věc. Nerozumím tomu. A zase mlčíte, jo? No. Co k tomu říct? No, tak bohužel musíme se k tomu postavit. Ne, musíme. Musíte. Vy se k tomu musíte postavit. Víte, jak to teďka celý ale vyznívá? Nezlobte se. Že všichni tři, tak jak tady sedí kolem vás, se bez toho vynechávám. Všichni tři chtějí znát pravdu a všem třem jim jde o 15-letou Jitku. To je to, co a vám říkám. Je to vlastně tak trošku jedno, nezlobte se, protože máma, která se smíří s tím, a to teďka není nic proti vám, Karle, nebo proti vám, Sofie, ale máma, která se smíří jenom tak s tím, že najednou 15-letá dcera přestane žít doma, ale chce bydlet u svého táty, který ho vlastně, a zase mi to odpuste, pořádně nezná, protože ona o vás neví skoro nic. No tak dnes už ano, ale prostě když k vám přišla, tak vás viděla čtyřikrát v životě. To je pravda. A opustí svého kamaráda, který mu vlastně věří, který ho má na fotkách, který ho kreslí doma vlastně na obrázcích. Jediný to mínus jste tam vy. A vám je to prostě jedno. No tak uděláme pár změn. Kolikrát jsem chtěl. Ptal jsem se. Bádal jsem. Měla by se fakt nad sebou zamyslet. Aleši, dneska to tady máte... Už kvůli dceři. Dneska to tady máte černé na bílém, jak se říká. Dneska vám to tady Ilona slíbila. Snad to tak bude, ale teď mě jsou už není pozdě. Nikdy není na nic pozdě a je to teďka o tom, jak se dáte dohromady vy čtyři dospělí, jak bude fungovat Sofie s Karlem, jak budete fungovat vy dva. Jak si sednete s malou Jitkou, velkou Jitkou. Já se stejně vsadím, že ona si to na tom internetu najde, tady ten díl. Ona tebe má ráda, ale s matkou nechce komunikovat. To je v pořádku, tak já jsem hlavně až do téhle chvíle jsem vůbec polovinu toho, co jsem si tady dozvěděl, vůbec nevěděl, ani netušil, byly to jenom moje domněnky, ale tohle to jsem fakt nevěděl, ale myslím si, že z té strany to také nebylo moc rozumný. To si myslím taky, Sofie. Musím se přidat k Alešovi. Někdy by člověk měl o tom mluvit s tím svým partnerem a vůbec celou rodinou, jak to podat. Jako ona, Karel to věděl, že vlastně se na tohle chystám. Říkal, ať jako neměl námitky a to, protože matka opravdu by se k ničemu nikdy neměla. Ale musí se volit forma, jak to sdělit. Je třeba mluvit to, že... Mi říkáš, že do toho nemám zasahovat, že to řešit se svým s jejím otcem, ale to neřešíš ani s ním, ani se mnou, tak jako... S nikým. S nikým vlastně, pravda, s nikým. Nikdy se mnou neřešila nic. Jenom... Sofie, hodně dobrého. Klidně si povídejte dál, protože toho napovídání bude ještě hodně. Ne, jako, měla bys si fakt někam zajít nebo něco... Ale... Víte, co jste slíbila? Já to ale myslím doopravdy. Aleši, hodně štěstí. Dík.
Lado, co jste vysvětlilo, že? Život jedné malé, nebo chcete tady velké holčičky, mluvit, velké Jitky. Soukromí. Takových životů, dětských životů, které přemýšlejí o tom, jak funguje svět nás, dospělých, tak takových je spousty. Pojďme jim to trošku ulehčit. Mějte se hezky.